Dalších 16 křesťanských uprchlíků dnes odletělo zpět do Iráku. Jde o tu samou skupinu, která se pokusila minulý týden odejít do Německa. Poté, co Iráčany policie zadržela, požádali opět o azyl v České republice. Za jejich návrat do vlasti zaplatil český stát více než 100 000 korun. S úhradou by měla pomoct také Generace 21, tedy fond, který skupinu přivezl. I nadále v Česku zůstává 40 uprchlíků z Iráku. Dohromady jich do Česka fond přivezl 89. Vláda ale projekt pro neúspěch zrušila.